přišel mi balíček ze Selpie. Je to moje první objednávka, takže jsem strašně zvědavá. Jdeme na to. První, tady máme takovou tašku. Je fakt jako strašně hezká. A vevnitř, jako kdo se na tu tašku bude dívat ze spod? Nikdo. Tak jsem si koupila tady ten modrý blazer. To teda fakt hezká barva. Jako je docela dost velký. Mám chuť si ten blazer zkusit hned. Je dost debilní, že mám zrovna modrý triko, ale to nevadí. No, připadám si trošku jak doktorka, je fakt hodně velký. Další dvě věci jsou tady ty basic trička, takové jako tílečka. Začnu tím modrým a mimochodem ještě jsem chtěla říct, jak jsou ty věci jako pěkně zabalené. Tak a začneme přitvrdovat, jo. Tady mám tmavě zelenou košili. Na to jsem hodně zvědavá, protože vypadá docela teda dost oversize. Já si myslím, že to bude pěkný. Třeba griflím. Jsem ráda, že jsem mu ulovila. Měly by tady být černý kalhoty a sosu. Teď otázka, jestli je obleču, to je druhá věc. Takové jako černý kalhoty. Takhle jako do pasu. Pokotníky. Ježiš, já se těším, až vám to ukážu, až si je obleču. To hezký, no. A mají kapsy. No a to by měl být černý blazer z HMK. Ten původně jsem chtěla, a pak jsem si tam hodila i ten modrej teda, jo. Jsem to otevřela, tady vidím trošičku chloupečky. Jsem pejskač. To mě neodradí. A strašně doufám, že mi bude. Mám cako, ale ne takový ten blazer delší. To musí prostě vyjít. Cítím, že je takovej z toho pevnějšího materiálu. Prosím. Když už ne modrý sako, tak to černý. Nádherný, bože. Já jsem to věděla. A představte si tu halenku a prostě ty kalhoty. Ježišmarja. Takže takhle. Teď teda nevím, jestli taky stálo těch 180 korun, anebo do 150. A poslední věc, koktejlky. To je vlastně věc, kvůli které jsem si objednala i ty ostatní věci, protože když jsem hledala ty správné koktejlky, tak jsem nemohla ty ostatní věci tam nechat. Takže kvůli tady těm koktejlkám jsem utratila další peníze. Koktejlky potřebuju na jednu akci. Jakože jsou krásný. Jsou fakt krásný. A samozřejmě pod kolena jsou kvalitní a fakt jsou pěkný. A nikdo je mít nebude. A doufám, že mi budou. Kačenko, ne. Nechceme je mít hnedka od chlupu. To je všechno. Já jsem teda z celého toho Selpie balíčku nadšená. Určitě je tam objednám znovu. A jakmile zase ulovím nějaké kousky, tak vám je určitě ukážu a doporučuji vám, ať se tam mrknete. Protože já jsem nadšená. Jako ze všech věcí fakt jsem nadšená. Za tu cenu bomba. Mějte se, čau!